Dobrý den, jsem věštec Ivan. Sedím tu před vámi a proto sedí vše, co řeknu. Pondělí 25. března. Slabší povahy budou myslet na rychlý konec. Silnější povahy též. To máte tak. Ráno vstávám, kafe vařím, jdu na nádraží, sednu do rychlíku, přečtu politiku, přijde průvodčí a říká, jízdenku prosím, nemám. Jak to? To máte tak. Ráno vstávám, kafe vařím, jdu na nádraží, sednu do rychlíku, přečtu politiku, přijde průvodčí a říká, jízdenku prosím, nemám. Jak to, že nemá jízdenku? To máte tak. Ráno vstává, kafe vaří, jde na nádraží. Sednu do rychlíku, přečtu politiku, přijde průvodčí a říká, jízdenku prosím. Nemám. Jak to, že nemám jízdenku, když jsem průvodčí? To máte tak. Ráno vstanete, kafe si uvaříte, zajdete na nádraží, vše se pořád opakuje. Tam a sem, sem a tam. Hvězdy tento týden praví, pozdě býka honit. Mějte hezký den, váš věštec Ivan.